Ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme úplně v krátkosti a v jednoduchosti na to, jak udělat obrázek s průhledným pozadím. Tak, já se připínám. Aktuálně jsem v Affinity Designeru. Vybral jsem si tady k business card, on je to úplně jedno, můžete si vybrat prakticky jakýkoliv formát budete chtít. A co bude důležitý pro to, aby jsme to mohli vyexportovat s průhledným pozadím, je to, že aktuálně, když tam ještě nic nemáme, klikneme na Document Setup a v barvičce, tady Color, dáme Transparent Background, ono my si to můžeme, když dám Ctrl N, já jsem to vlastně rovnou odklikl, aniž bych vás upozornil na to, že ta možnost tady je taky. Vidíte, jsem v ty business card a dám color a tady transparent background. Jo? Je to i tady, takže vy si to pak můžete vložit takhle a jde o to, že tam bude takováhle šachovnice. Když je tam takováhle šachovnice, tak vám to značí to, že ten projekt nebo že to plátno, který aktuálně děláte, je průhledný. To znamená, že když já si zvolím, já nevím, dáme si tam třeba nějaký šipky, bereme si, jo, dáme to sítě červený, ať to jde vidět, tak zarovnáme si je na střed, a jim ještě tam něco přidáme, kolečko, dáme kolečko modrý, zarovnáme si ho taky na střed, ještě dáme čtvereček dáme jaký, oranžový, tak zarovnáme si ho taky na střed. Tak a teďka, když už jsme si nastavili, že máme průhledný pozadí, tak si vybereme vlastně možnost exportu, to znamená, že klikneme na File a dáme Export. A pro ty, co chcou fungovat rychleji, tak taková prstolámající zkratka Ctrl Alt Shift S a vidíte, že nám to vyhodí tady už tu nabídku. A jak jsem říkal, to, co je vlastně tady takhle kostečkovaný, čtverečkovaný, tak je průhledný. A když by to bylo třeba, dívejte, když se přepnu do JPEGu, tak ono už vám to hodí v tom náhledu, že je to bílý, což znamená, že to průhledný nebude. Ono totiž bude strašně taky záležet od toho, do jakého formátu to chcete vyexportovat. A do dlouhé doby byly aktuálně dva formáty, bylo to PNG a GIF, kdy byly vlastně, řeknu, použitelný někde normálně, třeba na webu. Jo, na webu to je takový ideální, kde byste to třeba chtěli použít. Tak byly použitelný GIF a PNGčko, ale aktuálně tu máme nový formát, nebo neaktuálně, ono už to nějakou chvilku je, ale celkově už ta implementace a funkčnost vlastně je docela rozšířená a je to ještě formát WebP, což doporučuji používat, protože nejen, že je průhledný, ale vy s ním dokonce můžete dělat i animace v nějakých animačních programech. Můžete tu grafiku rozhýbat a co je pecka, tak je naprosto malej, co se týče rozměrem. Když to vyexportujete do WebP, tak to zabere ještě mnohem méně než JPEG a troufnu si říct, že v zachování se skvělou kvalitou, kterou vlastně nemusí zachovat ani JPEG. Vidíte, že tady 1040 pixelů na 650 pixelů v obrázek, vzhledem k tomu, že tam máme jenom 3 základní barvy, tak má tady 6,84 kilobajtů, což je prostě úplně jako miniaturní. Já si to uložím tady do obrázku Akademie, aby jsme se podívali a dáme tam průhledné pozadí a dám Enter. Tak, když se podívám, vidíte, jo, se mi to ještě zeptá, chci to normálně ve fotkách, vždycky, tak zobrazí mi to a je to přesně tak, jak jsme si to vybrali. Jednoduchý, stručný, jasný. Já jsem rád, že jste se dívali na tenhle tutoriál a budu se těšit zase příště u dalšího. Tak ahoj.